Patricia, jsem Malinka, vítám vás u svého prvního vlogu. A tenhle vlog bude, jak už jste si přečetli v nadpisku, o tom, že máme štěňátka. Že jsem říkala, že vzniká vlastně těhulka a 14.2., což je minulý týden na Valentina a zároveň na Disneyčina na Rusky se narodili dva prcečci, Charlie a Chico, takže mám úplně radost z toho a je to úplně boží a od té doby to je, jak kdybych doma měla malé miminko, ne z toho důvodu, že já bych se starala o ty štěňata, ale z toho důvodu, že jak se starám o Daisinku, že ráno snídáňka hezky teplá, ještě do pilíšku pomalu, potom vždycky vyvarek, masíčko dostává, že to takové fakt, jak kdyby člověk měl doma miminko, úplně rozkošné. A je to úplně boží, ještě teda zatím nevidím, mají teďka, co dneska je čtvrtek, takže mají týden a dva dny. Takže zatím nevidí, ale dokonce ty by měli vidět, to uvidíte když v dalším vlogu, teďka bych chtěla vlastně dělat co týden, co dva, nějaký ten vlog. Nejenom jak by, co je ohledně štěňátek, ale celkově co je nového, jako takhle třeba posoub se svýma prácema, protože teď mám rozdělaných asi 7-8, fakt je to pošílené množství. Asi teda prvně začneme těma štěňátkama, já vám ji ukážu, jsou naprosto nádherní, boží. A ten jeden už má 360 gramů a narodil se se 120, takže tlustoučkej má úplně pupek obří a je to úplně rozkošné. A fakt jako jsou boží úplně. A ten druhý to je Chico a ten je zase takový prceček. A musím říct, že normálně Charlie, to je ten tlustej. A tak, on je totální mamínčin mazánek. Vždycky, jak se tak vezmu do rukou, tak on vždycky jenom vyplazne ten svůj jazyček, vždycky tak jenom hladí mi úplně rozkošně a padá úplně jak Daisy. Jsem tak ještě ten den, zrovna asi 10 minut potom, co on takhle mi vyplazoval jazyk, jsem nesla Daisyku, vždycky zvednu z pelíšku a jdu s ní do přijecíně, abych je oblíkla, jak jdeme ven. Ono teď nám je tak vyplazla jazyk a vypadala úplně jak malý Charlie, to bylo úplně rozkošné, úplně fakt cute. A ještě úplně vtipné, že Charlie opět je mamínčin mazánek. Ale vždycky přijde do pelíšku. A Chico, ten si tam někde leží v rožku, dobře na vyhřívu, na položce, ale ne, Charlie hned úplně začne roubířit a začne se k ní plazit, vždycky se k ní přitulí a dej se ho tak ještě obejme třeba ručkou. Takže to je úplně boží. No nic, tak já teďka půjdu za těma malýma a ukážu vám je. Tak Daisyka si tady úplně nyná, ty jo, asi bylo teplučko, tak tu za ní vlezeme. Tak, můžete to úplně malé, ahoj Daisyko. Ahoj, Dejí. Čauky, jak se máš, drobečku, si unavená, že? Řekni, furt jenom nespím, furt se stanou malé špečky. Vždycky vlezem, oni jak tam mají tu vyřívanou podložku, tak jí tam bývá moc velké teplo. Bobek malý. Že jo, Deju. Když půjdu za malýma, ty se nepůjdeš za mnou, že? Řekni, ty se nepůjdeš za mnou. Na chudáček vždycky v noci oni úplně didlají. A jenom slyším, jak Dejí. A ti malý pedidlají, to je vtipné. Fakt, že ona na začátku vůbec nespala, já jsem vlastně nespala s ní první 3-4 dny. Jsem byla i v noci vlastně vždycky vzhůra, kontrolovala jsem, aby jí nezalehla a Daisyka vlastně teď skoro vůbec nespala, protože furt se něco to a dělo. Že Daisy, mám krásné dva chlapečka, bude strašně rozmazlá, bo to jsou chlapečky, že? Tak a tady jsou vlastně ti malí, že mám tak trošku blbě tu lampičku, já si ještě přesunu. Já jsem si na ně musela trošku rozsvítit, ale tu mám zase trošku tmo. Moment. Tak, ježišma, nechci na ně opět tak napřímo svítit. Ahoj! A tohle je zrovna Charlie malý. Ty si zostaň, drobečku. Dej, pojď sem, op. Zostaň. Tohle je Charlie. To je fakt takový faldíček velký a tady za ním je Chico. Jasně, mamča. Nedá pokoj, že? Nech moje dětičko, já vím. Vždycky u svých dětiček, vždycky někdo přijde za nima. A Daisy hned za nima upaluje, že si ho chráním úplně mazánci, maminčiní. A vždycky takhle ho má právě pod ruku a vždycky je úplně mazlý, to je úplně sladké. Daisy, ukaž malého, kočko. Daisyka ještě není vykoupaná bobanek, tak je teďka jak čuníček. Daisy. Tak tohle video je samozřejmě pro milovníky a fanoušky Daisyky, protože na streamu jste ji určitě všichni poznali. Ahoj, krasavče. Ukaž. Jasný. Teďka nevím, který to je, bo to vždycky poznávám podle těpiček. Protože, a to je Chico zrovna, tohle je Chico. Charlie se schoval dozadu za mamču. Ahoj.
Tak oni teďka vlastně ještě takhle nechodí, ani vlastně nevidí, neslyší nic, tak je to takové ještě, že furt tam spinkají, člověk se s něho pomazná, ale ještě není takhle to běhání, takže už se úplně těším, až začnou běhat. Aha. Až to bude takové, já nevím, budu potom s nimi určitě natáčet videjka v tom smyslu, že hraní se štěňátka má tak, takže se určitě můžete těšit. Bude to úplně boží. Že Daisy? No nic, já jsem nechtěla Daisyku už moc takhle trápit, tak potom budu určitě natáčet videa, až budou teda trošku větší. A na to se úplně strašně těším. A ono hlavně Daisy teďka taková hodně ve stresu, protože ono stačí, když člověk jenom někdo cizí projde po chodbě a ona hned začne štěkat a je taková strašně nervózní, ona fakt jako co 10-15 minut pomalu furt štěká, furt jí něco vadí bubankovi, jakby nemá strach ze mě, když jí tam lezu stišnět ani s přítelovi mamky, ani s přítele, ale prostě ti cizí lidi, nebo jak slyší prostě přes okno takhle, že tam někdo jde venku, tak je to taková strašně nervní bubek. A oni vlastně mají v obývačku svoji ohrádku, aby tam měli takový větší klid, takže tam má pelíšek, vyhřívanou podložku, vodičku, jídlo, všechno. A to bylo asi dejmice všechno. Teďka jsem nespala v posteli, z čehož trpím já hlavně, protože jsem zvykla vždycky v noci tak jako jí maznat, že spí v náruči jak plišoněk. A teďka tam jsme vydrželi měsíc, dva, nevím jak dlouho přesně, a na tom moc nejsem takhle, jakby nejsem moc znala v tom, jsou to naše první štěňata, respektive moje přítele. Jeho mamča měla už hodně štěňátek, takže ona vlastně rodila všechno a my se teďka takhle staráme, protože Daisyka je naše. A byl to častěji vlastně i náš vymysl a už nikdy nechci štěňata. Dnes to důru, že bych si jakby o to nechtěla starat a soudu, že je to strašně náročné vlastně a ten spánek úplně šílené. No nic, teď se asi vrhneme na nějaké ty moje obrazy a to by bylo asi všechno pro dnešní vlog. Nějaké to krátké povídáníčko, takže snad se vám bude líbí, jak tady za mnou jde úplně vidět, tady je rozpracovaný večer. To zaklínáč, ten Gerard, něco to vypadá celkem dobře, jako takhle, jak to vidím v tom odrazu té kamery. A trošku jsem se tady zmínila, tak vám to určitě ukážu. Takže asi se nemáte pouknout. Jinak jako samozřejmě ještě nějaká důvod, proč jsem teďka fakt vůbec nestíhala nic kreslit, protože jsem ten minulý týden byla celý týden úplně totálně zničená. Takže tady je vlastně obraz, který maluju do soutěže a je to moje nejoblíbenější místo, což je Golden Gate. A tady dopředu jsem dala, že v ruce držím vlastně sněžítko, budou tam všelijaké třpytky, všechno. Takže na to se strašně těším, jestli se mi to povede. Tady jsem si dala vlastně na nové místo paletu, která je fakt jako teďka na dobrém místě takhle suprově umístěná, nevím, o dost líp se mi tak maluje. A u stojanu jsem si teďka udělala to, že tady tohle je vlastně to dřevo, na kterém vždycky míváte ty barvičky. A tady toto je vlastně to, na čem máte vždycky ten obraz položený. Já jsem si to vyměnila, aby se mi to tam právě všechno vlezlo. Musím říct, že tohle je úplně úžasně vyhovující a jsem na sebe naštvaná, že jsem to neudělala před 3 lety, když jsem ten stojan dostala. Tak já se odsunu židli a tady jsem si to vlastně trošku akurát srovnala, že jsem si tady dala všechny barvičky. Teda aspoň většinu, potom ještě tady v šuplíku mám ten zbytek, tady mám ještě nějaké ty hlavní barvy, které jsem si teďka dokupovala. Štětce jsem si vlastně trošku posunula, tady jsem si dala svoji starou skici, co jsem teď už dělala asi 2,5 roku zpátky. Tady mám taky ještě nějaké ty skici, tady jsem vlastně dělala ještě jinou skicu na Alenku, nakonec jsem se rozhodla pro tu, co teďka maluju. Tady jsem si vlastně udělala výtisk toho obrazu, který se prodala, protože se mi strašně líbil a vypadá to ty jo. Vypadá to fakt jako celkem jako obraz, že člověk by ani neřekl, že je to výtisk, takže je to celkem vtipné, no, vypadá to fakt pěkně. Tady je vlastně moje rebelka, je zalakovaná, tady je to šmakové očko, ty strašně se to leskne. A tady se to už neleskne, super. No teď jste mohli slyšet, jak Daisyka vyvádí, protože někdo třískl dveřma. Tady je teda ta Alenka rozpracovaná, zatím jenom 2 vrstvy, takže zatím moc něco soudí, těším se, až budu mít nějakých 10 vrstev za sebou, začne to vypadat dobře. A ty obrazy tady vlastně znáte a tady je vlastně ten Witcher, zaklínač, nevím jak mu říkat, s tím obličejem, tyjo, ten obličej jsem dělala asi na 8 vrstev a mám z toho strašnou radost, protože to vypadá úplně perfektně. Fakt to vypadá, že ty jizvy se mi povedlo všechno ty rány, ale to ještě takové hodně lepkavé, když jsem používala gel. Trošku jsem se nebyla jistá vlastně tady s tím stínem na tom nose, protože já prostě chlapy moc často nemaluju a nejčastěji maluju podle vlastní fantazie, takže jenom teďka to je vlastně podle předlohy, tak je to takové něco jiného. A začala jsem vlastně dělat už tu jeho vyzbroj, tak teďka stínuju tady to kovové, co on tam má, takže to ještě takové lepkavé trošku. A nevím, co tu mám ještě tyjo teďka, tu mám ještě ten Disney Castle, na které musím zapracovat. A jo, tady mám pořád ještě Alexu rozpracovanou.
ta ještě bude na dlouho, protože já jsem teďka na ní vlastně zase dlouho nepracovala, ještě jí tu pleť si trošku dostínovat, trošku do hloubky to více udělat a ta zbroj a vlasy, to všechno mě teprve čeká. A přemýšlím, že ještě v ruce udělám takovou než ohnivou kouli, ale tím, že to je vlastně tohle její lidská podoba draka, tak bych chtěla udělat ohnivého draka, jakože jak je ohnivá koule, tak to bude takové čistě z ohně, ale bude to ve tvaru draka a bude to tak trošku jí osvětlovat obličej a bude to mít tak kolem té pravé ruky. Tak, tady je samozřejmě můj Leoš Mareš, který už je teda hotový. A ještě teda nevím, co s tím budu dělat. Tady vlastně máme dveře, všechno. A tady je moje druhá stěna, protože tam už se mi to prostě nevlezlo. A tady je vlastně ten druhý večer, na kterém teďka pracuju. Pozadí jsem dělala asi na 3 vrstvy, protože pořád mi to tam nešlo pořádně přikryt tu bílou. Takže vlastně až teďka jsem se vrhla na podkladové vrstvy u těch dvou, takže zatím to nějak moc neberte, to jsou fakt jenom podkladovky, které se bude všechno vykreslovat. Tady je teďka vlastně drak, na kterou jsem neměla moc čas, ale dneska mám prakticky takhle čas, pokud nebudu dělat Golden Gate, tak bych se chtěla trošku vrhnout na ten meč a trošku s cupcakem se mi pokročila. Jinak jako určitě bych chtěla vlastně ještě, už mám skici, všechno budu dělat Bilbův domeček z Hobita, na to se strašně těším, úplně mám kompozici, všechno, teď už jenom zase dostat na plátno a asi to udělám na takovou velikost, jako je ten Golden Gate a trojka. Nebo přemýšlím, jestli to vlastně udělat na velikost toho Witchera, bude to jakby na šířku, ale asi to udělám na to A3. Strašně se na to těším, mám už fakt ty obrazy, tady nemám kde dávat, jsem z toho taková zoufala, za chvíli tady mám všechny 4 stěny a jenom obrazy. Ty mám to nějak strašně světlé, bože. A dneska odpoledne vlastně půjdu ještě udělat pár vytisků, co to mám vlastně z e-shopka, abych to mohla poslat ještě dneska nebo zítra, uvidím, jak budu stíhat. A jinak asi budu celý den malovat. Takže takové, to je vlastně to, jak probíhá celé vždycky, to, jak já mám volný čas, tak to probíhá obvykle tak, že prostě maluju, dělám skici, všechno, jenom se starám o Daisy, takže snad vás můj nudný život bude aspoň trošku zajímat. Takže, nevím, to by bylo asi všechno z dnešního vlogu, teďka tak držím kameru, protože jsem mi to nechtěla dávat na stativ, takže jestli se vám to bude trošku klepat ten obraz, tak se omlouvám, mám strašně třesité ruce, vždycky držím tu těžkou zrcadlovku. A já nevím, dejte vědět, jestli byste měli zájem o takové vlogy dál, protože dokud budou štěňata a jak vlastně trošku po virusu začnu si hrát, tak je určitě budu dělat ty vlogy. A nevím, jestli teda potom budu pokračovat, takže určitě dejte vědět, jestli to něco, co vás zajímá. A to bylo asi teda všechno, díky, že jste tady se mnou zůstali, že jste ťupli na ten vlog, protože vás to zajímalo a mějte se. Čaute!